Čau lidi, dneska si uděláme video s mým mazlíčkem, který se jmenuje Kvíďák a je to Agama vousata. Nějak takhle zhruba vypadá. Musí mít takovýhle teránko, což je třeba metrový. Tak. A on si tam leze, musíme ho vyndávat, musíme ho krmit a dneska děláme video, jak ho krmíme. Máme tady proto polníček, co potřebujou. Jo, a nějaký agamy stojí třeba 1800, takže tady máme třeba věc za 1800, což je docela dost. Tak, vyndáme si polníček, tenhle teda, už jsem ho vás ukazoval. Tady už nějaký máme a dáme to do této misky. Už tam něco mám. To je jako v takovýchhle kostcích. To se dává i někdy do polívek, což jsem taky nevěděl. A nebo i do jídel. Takhle ho musíme krmit celý den třeba. Ty cvrčky můžete dávat třeba jenom 12 za den. Teď už je v takovýhle velikosti. A tomu je třeba rok. Pište do komentářů, jestli chcete další video s Kvídem, je to kluk, anebo jestli nechcete. Klidně si kupte agamu, ale musíte ji krmit cvrčkama, co jsem udělal. Před chvilkou k tomu máme třeba takovouhle krabičku a v tom máme karton od vajíček ještě. Ať si tam lezou ty cvrčci a unaví se. A jinak je dost drahá teda. Tu jsem vám říkal, kolik stojí. A jinak to je fakt pálka. Třeba za psa utratíte ještě víc. Což 7000. Ještě možná i víc. A jinak nevím, jestli se vám bude líbit video. Jestli ono, tak dávejte odběry. Protože i za moji ségru, která chtěla, aby jsem natáčel na YouTube, který jsem tam měl ještě nějaký soukromý videa, ale já je nechci úplně zveřejňovat, protože to bylo tak před několika roky, co jsem tenhle kanál udělal. Pak jsem šel na druhý, protože jsem nevěděl, jak odendat ty soukromý videa. Jinak už ho máme nakrmenýho, dáme mu to tam a říkejte, jestli chcete další videa